vás u dalšího videa. Dneska si ukážeme, jaký pomůcky při obkládání používám, jaký mám nářadí a jak jsem s ním spokojený. Třeba vám tím můžu něco doporučit, aby se vám líp pracovalo. Ať už jde o leštící kotouček, nebo tady ten modrý komponent, jak my říkáme, samozřejmě nivelační systém a nebo třeba obyčejný plastový klínek. Takže jdeme na to. Hodně jste se mě ptali v komentářích, jaký kotouček na Flexu používám. Já se k tomu teda nějakým způsobem dopracuju, takže tady to je můj úplně nejoblíbenější rozbrus, který bych nevyměnil v žádném případě za nic jiného, za žádnou jinou značku ani typ. Je to zpomalovací Bosch, má krásně ouskou tu rukojeť, takže se to dá krásně a pevně, stabilně držet v jedné ruce. Nemusíte prostě nic se bát, nemusíte tam mít vlastně ani tu rukojeť, protože to skoro není nutný, protože to fakt držíte prostě jak trubku a je to pecka. Je to ten zpomalovací, ten je o trochu větší teda. Je teda ještě uší jeden, který je super na řezání, když máte jich víc, tak prostě mít jeden s tou úpravou otáček nebo s tím zpomalováním a jeden zase nějaký normální na řezání, kde máte ten kotouček prostě nasazený pořád, nemusíte ho vyndavat, nandavat a pak on taky líp řeže, protože míň vibruje. Tady to samozřejmě není úplně na setinu milimetru usazený ve prostřed, takže vždycky, než se zajede, nějakou dobu trvá a do té doby to trošičku víc štípe ty dlaždice, když mají nějakou blbou glazuru zrovna. Jinak je to super, protože je taky dost levnej na to, že je to vlastně profi řada od Bosche. A je prostě kvalitní, protože já ho mám asi 3 roky, řekl bych 3 roky a neměnil jsem ještě ani uhlíky, nic, nečistil jsem ho, prostě do toho nemusíte hrábnout, i kabel dokonce drží originál furt a toho nikdo jako nešetří nějak zvlášť, takže to je super. Teda diamantový na řezání dlaždiček, hodně je tady ten, ale ten mám taky snad půl roku, používám denně, takže nemůžu než doporučit. Neštípe moc, ale jak říkám, já to často předávám z té Flexy a zpátky na Flexu, prostě pořád flexy a on vždycky, než se zajede, tak chvíli ty dlaždičky kouše a ve chvíli, kdy už je zajetej a hezky jede hladce, nevibruje, tak zase potřebuji tam dát leštící kotouč nebo na železo nebo něco a je to pak zase od začátku. Každopádně tohle je Karl Damm a je fakt jako, já mám ho takhle tady, vám to tady natočím, jste to všechno krásně viděli, co to je zač. Zkusím vám na všechny ty věci, které tady ukazuju, vám dát odkazy do popisku videa, abyste se na to mohli podívat v nějakém e-shopu nebo zkrátka si o tom přečíst někde na internetu něco víc, aby to dávalo nějaký hlubší informační smysl tady to video. Tak, no a pak samozřejmě, když jsem mluvil o tom leštícím kotoučku, tak klasický unašeč, plastový, jakýkoliv za pár kaček někde v obchodě a k tomu my máme tady ty leštící rádoby diamantový kotoučky a jsou to stovky teda, ta zrnitost, hrubost 100 a většinou jsou takhle žlutý, dá se to najít na některých e-shopech i v Čechách, ale tady ten konkrétně je teda z AliExpressu, zase odkazy vám dám dolů do popisku a jako je to fakt levná sranda a vydrží to docela dlouho a je super, že to fakt neštípe ty dlaždice. Samozřejmě než se to zajede, tak to chvilku trvá, oni jsou to původně takový jako obloučky, takže to je takový ostřejší, je třeba si dávat bacha, ale v finále to funguje úplně dokonale, úplně na cokoliv vlastně, ať je to dlažba nebo obklad, ať je to glazura lesklá nebo prostě takováhle nějaká, jako je tady na podlaze, tak jako samozřejmě buď to trvá díl, nebo to jde rychlejc, ale ve finále uděláte, co potřebujete a máte krásnou prostě hranku, tak jak si ji představujete, jak ji potřebujete mít. Dál se dostáváme asi k nejvíc komentované věci v mých videích a to je tady to, na co se ptáte často, co to vlastně je. A je to teda to obráceně. Je to od Virta a hlavně je to zasklívací blok správně. Teda tady to je zrovna 2 mm široký, 15 mm vlastně tlustý, nebo široký tady, takhle. Takže takovýhle komponentíky používám je vlastně, co jsem v Německu a neměnil bych. Samozřejmě ještě to od Virta, je to trošku dražší, dá se to kupovat jenom po x set kusech.
Takže to úplně není, když si chcete udělat jednu koupelnu, tak se to moc nevyplatí, je lepší prostě sehnat někde nějakou sadu do oken, nebo v finále dávat ty křížky normálně, prostě akorát, že tam necpete celý dovnitř do toho kříže, ale dáte je prostě jenom jedním tím koncem, který má 2 mm a udělat to ve finále to samé jako tohle. Tady s tím se dobře pracuje, jak je to veliký, jde se to dá povysouvat, nasouvat zpátky. Když máte potom dlaždičky, co mají do konusu hranu, tak vlastně tím můžete přizvedávat, dávat níž. Jo, je to takový, člověk má lepší cit, než s nějakým malým prostě křížkem, který, když se zmáčkne nějakou váhou velkou, tak to ani nepoznáte a často se potom zase ulamujou, nejdou vyndavat a podobně. Tady prostě, jak máte tu páku, tak to prostě vemete z té spáry. I když se to tam přilepí, tak to dostanete v 99% ven. Zase odkaz na to přímo do obchodu vám dám dolů do popisku. Další věc, hodněkrát jsem ji zmiňoval ve videích, je maticový nivelační systém. Je k tomu takováhle krásná páčka nebo klíček, který jsem v životě nepoužil. A tady to je super věc. Tady to je konkrétně od firmy MAC. A určitě bych nekupoval takový ty, co mají tady jakoby matici, normálně jako 6 hran, protože se to blbě dotahuje rukou. Pak musíte mít ten klíček na to a je to zdržování, protože pak hledáte furt někde klíček, když kročíte na podlaze, lezete tam po 4 a chcete to rychle dotáhnout, něco dopružit, k tomu si to přidržujete rukou různě a musíte furt nahánět nějaký klíček, aby vám to šlo. Když zaberete víc, tak ho zlomíte, v finále se mi taky stalo, že jsem nejdřív měl tady ty právě objednaný z AliExpressu taky a měli ten 6úhelník a tohle je teda mnohem lepší řešení, že je to takhle prostě lepší na ruku, dotáhnete to celkem silou i bez toho klíče k tomu a je to úplně nejlepší. Takže zase odkaz vám dám dolů do popisku. Často se mě ptáte, jaký mám názor na klínový nivelační systém a samozřejmě jaký má výhody nebo nevýhody oproti tady tomu šroubovacímu maticovému. Ta hlavní výhoda podle mě toho maticového, krom toho, že se dá používat pořád do kolečka, je ta, že se dá dodávat do těch dlaždic dodatečně, když prostě zjistíte, že tady mi to nesedí, tak nemusíte tam dávat tu sponu dolů, ale prostě tam jenom dáte matici, dotáhnete a máte to hotový. Dál se dá tím samozřejmě přitahovat lišta, dá se tím přitahovat třeba 2 dlaždičky různě nějak sobě pomocí klínků nebo těch modrých těch komponentů plastových. Dá se prostě o to něco opírat, nemusíte prostě to tam mít dopředu připravený, nemusíte počítat s tím, že tady v tom místě budu dávat ty klíny, ale prostě to dáte tam, kam potřebujete. Když máte dlaždičku, která má prohlej roh třeba, což se stává, tak netrefíte přesně prostě, kam si dáte ten co mu říká? Teďkon jsem to říkal, přes chviličku. Kam si dáte tu sponu. Takže tím myslím třeba, když děláte jeden den jednu podlahu, druhý den k ní napojujete druhou, tak si tam připravíte ty spony dopředu, aby tam samozřejmě šli zamáčknout, když je tam lepidlo. A když potom s ní potřebujete šoupnout a už je v lepidle, který je zaschlý, tak už máte smůlu prostě. Tady s tím vám to nevadí. Zase je blbý to, když potom přeskne to lepidlo, tak vlastně máte velký problém potom ty klopy vyndat všechny, abyste už žádnej nepřišli. Ale ta cena zase není tak šílená, aby prostě vás to nějak zvlášť mrzelo, že jednou za čas prostě o pár těch matic přijdete. Dá se to přežít určitě a stojí to za to. Jako naopak, ale zase samozřejmě výhoda klínů je, že můžete se dostat na větší výšky, když si koupíte správný spony. Dá se to samozřejmě přizvedávat pružit mnohem větší silou, když na to máte ty kleště, tak to opravdu prostě dorvete. Netočí se vám malý dlaždičky, když prostě to dotahujete, protože s tím nekroutíte, takže to je taky určitě super. A pak, já vím, že asi čumím na ten displej, když to do toho objektivu. No a pak samozřejmě třeba na velkoformátové dlaždice je asi lepší prostě použít ten klínový systém, pokud se bavíme teda o podlaze na stěny, podle mě tohle to určitě lepší, že to stejně si podkládáte něčím jiným a můžete se s tím víc prostě pohrát, ale klínový systém na velkoformát na podlahu, protože to fakt udrží prostě tu dlaždici, je to takový masivnější zkrátka, než tam mít plíšky. A nebojíte se taky, že vám samozřejmě to téčko kovový uštípne tu dlaždici, když to budete dorvávat nějakou těžkou dlaždici, tak se to spíš prostě neštípne, máte tam jenom plastové věci, takže v tom je zase lepší ten klínový systém, myslím. Ale osobně teda mnohem radši používám šrouby a matici.
prostě nic mě nepřekvapí, že vždycky vím, že ji tam můžu dodat, něco dorovnat, přitáhnout, dá se to za to vlastně zvednout i zároveň, což teda jde vlastně i za ty spony, ale má to prostě podle mě spoustu výhod, které převažují nad těma nevýhodami. Asi tak, jdeme dál. Další velice důležitá věc při obkládání, samozřejmě řezačka. Tady to je Montolit Master Puma Evolution, možná tam je nějaký číslo, ale myslím si, že ne, že je to prostě Evolution 1. A mám tady teda vyměněný tady to je ze starší řady. Takže tady nemám takový, bývají ještě takový štelovací, takový válečky, kterýma se to dá ještě jako doladit, aby nebyl vůbec žádnej aby nebyla ta vůle žádná. Ale jinak je tady super věc na téhle řezačce, tady to strašně dlouhý pravítko, který je fakt prostě od 0 až do 64,5, takže to je super. Dál samozřejmě tady ten doraz, který se dá zvedat a pokládat, nehne se vám, že se točí na té tyčce. Takže dáte si doraz, řežete si na doraz, co potřebujete, a když potřebujete pak samozřejmě nějakou jinou míru, tak to prostě vezmete, točíte to nahoru a řežete si, kolik potřebujete podle toho pravítka dál. Pak je tady samozřejmě tohleto přídavné pravítko, který je taky super, když potřebujete něco, máte to obráceně, zrovna máte tady originál samozřejmě, abyste to pěkně dorazili k té liště, abyste řezali kolmo, tak vám tady to pomůže si to hezky naměřit. Další hrozně fajnová věc je tady ta tyčka, která je na pružině, takže ona je takhle prostě sama pruží a podpírá vám tu dlaždici, udrží to i 60, prostě když je někde tady, tak sice se jako samozřejmě prohne dolů, ale nespadne vám prostě na zem, takže vy si ji tam můžete šoupnout a než si ji uříznete, než si to naměříte, srovnáte, tak vám ji to přidržuje a je to velká pomoc. No, jinak tuhle řezačku už možná 6 let, možná i víc dokonce mám a jediný co teda, tak mě tady u té hlavy se udělala vůle já nevím, jestli to bude vidět nějak inteligentně. Tady vlastně u toho kolečka, to bude nějak vidět, tam je kolečko, který je natvrdo prostě v té rukojeti a časem se tam prostě vytvoří vůle od toho kolečka. No a pak to samozřejmě má tendence se naklánět a podle toho, jak člověk řeže, jak tlačí různě do strany, tak se prostě udělá ta vůle na jedné straně větší a pak to řeže vedle anebo prostředek do oblouku. A není to tím, že by to pustilo to rameno tady na tom pojezdu, ale je to prostě protože se vytvoří vůle na tom řezacím kolečku a pak je to špatně. No a já, protože jsem si to chtěl spravit sám, tak jsem se rozhodl spravovat kladivem na stavbě a jelikož asi je to logický a je to i na mnoha místech dost zřejmý, tak je to litina, takže jakmile to říznete kladivem, tak se to prostě ulomí. Takže jsem to zlomil a musel jsem si to vzít z jiné řezačky starší, že ty řezačky mám asi 3 dohromady, takže jsem si prostě poskládal tady tu, aby jsem tam měl všechno od tyčky, lepší ten doraz a to rameno funkční, který prostě nemá vůle a řeže dobře. No, pak stoleček, takovejhle, úplně bohatě stačí a je to stoleček za 300 korun nebo 350 korun, jestli někdy může stát třeba 500, dobře, to je strop. Není třeba kupovat prostě stolky k řezačkám, který stojí třeba 4000, ve finále to funguje úplně stejně, tohle se nějak nemele, prostě můžu za to rvát, můžu tlačit a je to v pohodě, navíc to má samozřejmě mnohem víc využití i v jiných profesích nebo prostě při jiné práci, takže tak. Jinak teda řezačka je to italská a tady to je konkrétně 63, tady ten typ. A má další ještě samozřejmě výhodu, ale to jako považoval za běžný řezaček, že se dá otáčet tady podle nějakého úhlu, nastavit si to rameno a můžete řezat prostě na šikmo všechny úhly stejně. Zároveň si tady můžete měřit s tím samozřejmě všechno možný a ten doraz pak ve finále funguje na 45 stupňů díky této hraně, takže to je pak zase úplně krásně přesný a nepoužívám to samozřejmě moc často. Když máte třeba dlaždičku 60, potřebujete ji uříznout hodně na šikmo, tak normálně se sem nevejde samozřejmě, protože prostě je to delší než 63 cm. Tak právě proto potom můžete si tady to prostě naklonit a už se vejde. Takže takový kouzlo. Další, samozřejmě jedna z nejdůležitějších věcí, laser. Používám teď laser liner. Mýval jsem Bosch dřív, ale takový ty úplně obyč, zelený, prostě taková ta hobbyřada a nebylo to zrovna nic moc slavného. Měli tlustou čáru
a po pár letech samozřejmě měli i dost velkou odchylku, takže to nebylo nějak zajímavý. Navíc baterky normální tužkový, buď to koupit hodně kvalitní, nabíjet je, myslet na to a nevydrželi moc dlouho, protože svítil ten laser furt vlastně tím křížem celým, takže to nebylo nic moc. Tady ten teda už má přepínání, takže on se zapne. Vidíte, že se mění ta barva toho světýlka. Když se to nezniveluje, tak je to červený. Když se zniveluje, rozsvítí se zeleně. Tady je tlačítko, který mi mění vlastně to, jak svítí, takže teď svítí vodorovně, svislé, obojí. A můžu krásně si to měnit, tudíž ušetřím reálně prostě 50% té baterky tam. Tady jsou teda taky tužkové baterky, plně normálně se dají takhle vyměňovat. Je dobrý taky, že je to takhle ze zhora, takže nemusíte kvůli tomu sundavat ten laser z toho držáku nebo ze stativu a když se vám vybijou baterky, nemusíte si to všechno úplně rozeštelovat zase, to bylo prostě na prd. Takhle to vypadá, tady je prostě ten zámeček, že samozřejmě zajistíte na převoz, nebo když potřebujete tím laserem přímo něco udělat na šikmo, tak se to dá zapnout jenom tím tlačítkem, nemusíte to vůbec odemykat, což taky u toho Bosche nešlo, takže já jsem maximálně spokojený, cenově to vůbec není špatný a odkaz vám dám zase dolů do popisku. Je dobrý si k tomu vždycky pořídit ještě nějaký držák, abyste to nemuseli vždycky na něco stavět, nějak podkládat, ubírat potom něco nebo přidávat. Tak tady to je přímo originál, bylo to v sadě, kupoval jsem to dohromady s tím laserem a je to brutálně silný, používám to i na foťák, na kameru, i v autě, nebojím se vůbec, že by to nějak spadlo nebo něco, protože to opravdu prostě drží, dá se to všechno krásně prostě naštelovat na všechny strany, vejšky a tak dále, a tak dále. Takže to je taky super věc. Zase odkaz vám dám dolů do popisku a další věc, která je fajn, samozřejmě není nutná, je to už celkem jenom o usnadnění práce, o nějaké přesnosti, je tady ten laser pravoúhlej, podlahovej, který prostě se zapne jednoduše a svítí tady ten teda vlastně tady a vytváří pravý úhel na zemi, když ho tam položíte, krásně vám to udělá pravý úhel. A vy prostě můžete tu podlahu vyměřit úplně s přesností na milimetr, což je hrozně fajn a je dobrý takhle vidět už vlastně do budoucnosti při tom měření, jak vám co kde vyjde, tak vám to prostě propíše třeba 4 místnosti najednou. A vy už si pak jenom děláte rysky, body, čárky, nebo si to můžete samozřejmě natáčet, než si to pinknete, aby to nebyl pokus omyl, prostě pinknu si jednu čáru, která mi vede přes půl baráku, pak zjistím, že potřebuji to natočit o centimetr nebo o půl, tak to natočím, pinknu to znova a mám tam 2 čáry, které se kříží, nevím, která platí, pak se to často splete a tady to je prostě cichr, jednoduchý zase, baterky tužkový, obyč, cenově dostupný a popisek vám dám. Rád bych ještě upozornil na to, že tady to video není nějak sponzorovaný, nikdo mi za nic z toho, co tady ukazuju, neplatí, nic z toho nemám, ukazuju vám fakt to, co já používám, co mě vyhovuje a snažím se vám vysvětlit, proč mi to vyhovuje, protože s tím dělám denně, takže samozřejmě, kdyby mi to nevyhovovalo, tak bych to nepoužíval, používal bych něco jiného nebo něco, prostě nějak to upravil. Klínky samozřejmě nemusíme řešit, plastový používám radši než dřevěný, nenafouknou se, když se namočí, dají se očistit, prostě takže se s nima třeba zakroutí a navíc to lepidlo na nich skoro se nechytá, takže pak tady není ta boule jako na těch dřevěných a nevím, mám je radši, tady ty, je to takový, je to vidět dobře, když děláte schody, po kterých chodí lidi, třeba potřebujete tam šínu srovnat, lištu, tak tady tím červeným klínkem prostě to zvýrazníte víc než dřevěným na bežových schodech třeba. Samozřejmě, kdyby byly červené ty schody, tak je to horší, tak se vyplatilo dělat dřevěnýma. Ale prostě to používám já, neříkám, že je to nejlepší, ale mě to vyhovuje. Jedna docela dobrá věc, kolena, respektive tady ty chrániče na kolena, nebo nákoleníky, nebo jak se tomu vlastně říká oficiálně. Tady to jsou ty úplně nejlevnější, co se dají koupit zase v Bauhausu. Jsou to nějaký, já nevím, co to za značku, prostě nechávám si tady jenom tady ten jeden popruh, ten prostě si tady chytnu, drží mi to na noze, neškrtí mě to, když si kleknu, vím, že tam jsou. Když tam nejsou, tak je to průser, protože to fakt bolí. A funguje, drží prostě, dokud se neroztrhá tady ten popruh, který ale je u každého toho
kolena jsou dva, takže mám ještě jeden do foroty vlastně a prostě nestalo se mi, krom toho, že se ulomila ta pacička, což jde pak vyřešit zase tím, že tam uděláte díru a prostě to provážete kolem, nebo si tam dáte stavovat spásku a za tu si pak chytáte tohle, tak je to prostě úplně nesmrtelná věc. A měl jsem i takovýhle kolena, který byly šíleně drahý a ani náhodou se to nedá s tím srovnávat. Tohle je 1000krát lepší, 1000krát takový přirozenější, pohodlnější, lehčí a člověk se na to nekolíbá, protože to není vysokánský, je to prostě tenký. Že za mě top tohleto a navíc je to mnohonásobně levnější. Dokonce někdy jdu s tím vlastně až do auta ze stavby, protože zapomenu, že na těch nohách mám, takže to pak musím zase, že jo, sundávat, jinak si tím dosedete palubovku a to není moc příjemný, ale prostě se to dá nosit celý den i přes oběd, když jim, obědvám, sedím na kýbli někde na stavbě, stejně ty kolena si ani nesundávám, protože prostě mi tam nevadí. Tak snad jsem na nic nezapomněl. Kdybyste měli ještě nějaké další otázky, určitě se zeptejte v komentářích, já vám rád odpovím. A pokud se vám video líbilo, pokud bylo nějakým způsobem užitečný, určitě budu rád, když dáte like, odběr tady tomu kanálu, pokud ho ještě nemáte, aby vám další video neuteklo. A taky, když se podíváte na tlačítko připojit se, tím mě můžete nějakým způsobem podpořit. Tak jo, děkuju moc, že jste se dívali, mějte se krásně a uvidíme se u dalšího videa nebo streamu. Tak čau.